taky mezi jenom trojí. Takže červeným dolů. To je hrzný, baby. To vždycky se fakt musí zastavit, kontrolovat. Počkám v autě. Tak můžeš být z krysu, ne? Já mám všechno. Mám to sice v pěti kufrech a váží to do 30 kg. Ale... Já nemám nic a mám to v jednom baťohu. Zahranýho, jinýho než jak on si to sformátuje, už na tu kartu nesmí šáhnout.